Vítejte. Co určitě na jaře nedělat? Všichni se mě ptají, co mají na jaře dělat a já vám teď budu říkat o tom, co nedělat. Z mé praxe vyplývá, že mnohem více účinek na náš život má skutečně vědomý život. To znamená uvědomovat si v každém okamžiku, proč to dělám, jaký je výsledek, jaký je účel. A většinou ty věci, které se zobrazují, řekněme, v našem zdraví, jsou nějaké vzory. Jsou nějaké buď vědomé, anebo naprosto podvědomně činěné praktiky, které když opustíme, tak se nám uleví. A já dneska budu mluvit právě o tom, co na tom jaře nedělat, co absolutně neodpovídá té sezónnosti. Přece jenom to jaro je specifické tím, že jedou hlavní dva orgány, mají maximum, a to naše játra a náš žlučník. Takže si pojďme promluvit o tom, co na jaře nedělat. Takže doufám, že možná na začátku se zmínit tedy kratičce o tom, co jako v kraniosakrální józe tedy na jaře děláme. Takže protahujeme, ale protahujeme fasciálně, protahujeme s pocitem, jaké by to bylo, kdyby to bylo úplně uvolněné, to si zkuste, to je takový malý zázrak, ty naše pocity, vlastně pocit dělá pohyb, což my v kraniosakrální józe víme a činíme to tak, takže máme hodiny, které jsou zaměřeny přímo na nějaký konkrétní pocit a to může být právě i pocit uvolnění. Takže vidíte, že pracovat s pocitem uvolnění na tom jaře se opravdu vyplatí, zkuste to s tím tělem, prostě se zastavte a na chviličku si tam položte tu otázku, jaké by to bylo, kdyby to bylo úplně volné. A najednou uvidíte, že to tělo to zná, že najednou ví, jak vás pustit do toho plného proudění. Takže nám o tohle jde, nejde nám o to zlikvidovat formu té asány, ale jde nám o to vlastně dosáhnout toho plného té plné potenciality toho proudění. No a protahování na tom jaře po té zimě je opravdu velmi dobrá disciplína, hlavně to musíte dělat někde, kde je tepleji, nedělat to prostě v zimě nebo se předtím alespoň prostě velmi zahřát. To jaro je specifické tím, že mohou být dny, kdy je už hodně teplo a zase mohou být dny, kdy je ještě relativně jako zima. I na to protahování ty fascie prostě potřebují určitou teplotu, protože jedno, co o fasciích víme, že oni reagují na emoční podněty, ale reagují i na teplotu. Takže když budete v Thajsku a budete tam prostě pod tím sluníčkem v březnu, kdy my jsme odtamtud odjížděli, tak už byly super čtyřicítky, takže jsme se chladili tím, že jsme si dávali do belíku se studenou vodou nohy. Takže vidíte to, že vlastně fascie reaguje na teplotu, takže proto musíme být opatrní na nějaké pohyby v chladu. Doslova fasciální protažení byste neměli dělat, pokud nejste rozehřátí, pokud to tělo prostě není aktivované. Takže tam dbát hodně na jaře na tu rozcvičku. No a samozřejmě na tom jaře dál pracujeme s tekutinovým tělem, dál uvolňujeme, dál prostě pracujeme, řekněme, s asánami, které nám pomůžou do toho rozběhnutí, protože ta jarní energie by pomaličku měla vlastně růst a sílit, protože to je takové to gro té jarní energie. Tak a pojďme se přenést k tomu, co na jaře nedělat. Řekli jsme si, že je to období, kdy může být ještě chladněji, hlavně ráno. Z cirkadiálních rytmů my víme, že třeba nejlepší koordinaci máme kolem 2 hodiny odpolední, že tělo je nejlépe připravené odpoledne na nějaký pohyb. Proto já bych ráno absolutně necvičila ranní jogu. Pokud to ráno je pro vás ještě vzácné, je vzácné hlavně pro tu meditační praxi.
věci a možná se mnou budete nesouhlasit, je to úplně v pořádku, že si tam třeba ráno protáhnete to tělo, byť je ještě chladno a byť prostě ty fascie se teprve některé zrodily, což je takové krásné, že vlastně každé ráno vám přiroste kousek fasciální tkáně přes noc. A to je prostě naprosto nádherný, protože ono se to pak tím dnem musí nebo by se mělo nějakým způsobem zařadit do toho krásného obrazu té fasciální tkáně, která tvoří nějaký vzor. A co je prostě nádherné, že vlastně vy, když řekněme se protahujete, něco s tou fascí provádíte, jako třeba myofasciální uvolnění, tak de facto ten obraz té fascie organizujete. To znamená, že všechno tam může lépe proudit, všechno může lépe směrovat tam, kam vlastně je potřeba. Tak a proto mi odpusťte možná to, že jsem trošičku proti té ranní józe a to právě z tady toho pohledu té zimy pro ty fascie a z toho, že to ráno je prostě vzácné a ráno si zameditovat je obrovský dar pro ten den. Skutečně vlastně tu energii mentální, která je po té noci ještě velmi klidná, si ustát, usměrovat, řekněme pro ten den, si ji získat jako podklad pro to, co se bude odehrávat tím celým dnem, je prostě úžasné. Takže já preferuji v jarním období, prostě v létě si klidně tu jogu ranní dejte s tím východem slunce, je tepleji, proč ne? Ale pokud budeme se bavit o nějaké sezónnosti, tak vlastně tohle je úplně bezvadná věc. Vlastně si na tom jaře udělat tu nějakou meditační výzvu nebo nějakým způsobem mentálně ráno pracovat na tom klidu, na té stabilitě, na té radosti toho dne a ono se vám to pak v průběhu toho dne skutečně vrátí. Takže to jsou takové dary toho jara, jak ta energie vlastně hezky nám proudí. Co byste měli vědět, na jaře je takový velký náraz té energie. Ta energie je hodně silná, proto třeba většina nebo většina hodně starých lidí na jaře umře. Oni přežijí tu zimu, ale pak prostě nevydrží ten náraz té jarní energie, pokud to tělo už prostě je slabé. Takže vidíte, že je to mocná energie, velmi mocná, hlavně v tom březnu, kdy vlastně začíná u nás ta jarní energie proudit. A co je možná hodně zajímavé, je, že byste to určitě neměli přešvihnout s pohybem. To znamená, že moje kamarádka se nadchla a řekla si, super, tak je jaro, prostě jdeme do toho. A Lucie doporučuje, aby jsme se rozproudili, jinak budeme unavení, což skutečně tak je, protože ta jarní energie je pohybová, skutečně tam je ten hlavní gro vlastně pohyb. A řekla si, já budu vlastně 4x za ten týden chodit někam na cvičení, takže z úplné nuly, ona vystartovala na 4x vlastně hodiny, které měla různě poskládané, myslím, že jednou to byla yoga, jednou to byl pilates, jednou to byl spinning a jednou nějaký kardio. No a úplně se sesypala. Byl květen a vlastně to její tělo nevydrželo ten silný atak na něco, co vlastně nikdy, nebo ne nikdy, ale prostě přes tu zimu nedělalo. Proto buďte hodně laskaví k tomu tělu a ten nárůst té pohybové aktivity skutečně udělejte na tom jaře postupně, pomaličku, protože to léto potom bude o, řekněme, velké mocné energii, která nám dovoluje cvičit i takové ty náročnější asány, silově náročnější tréninky, i víc vlastně se můžeme pohybovat, protože na to ta energie letní prostě je. Takže pozor na ten pomalý rozjezd vlastně do toho léta.
který by měl odrážet trošku to, co to tělo zná. Takže my třeba jsme lezci, takže pomaličku zvyšujeme ty tréninky, prostě střílíme tady z luku. Takže vlastně všechno by mělo mít takový postupný pomalý nárůst. A já vždycky říkám, že to tělo vám to vrátí, když na něj jdete pomalu, když si uvědomujete vlastně tu cestu toho pomalého, trvalého vývoje, když to není takový hop a teďka prostě všechno a nebo nic, protože ono vás to zastaví. Prostě takhle to funguje a moje kamarádka si skutečně uhnala problém právě týkající se bílých krvinek, úplně si odstřelila vlastně imunitu a musela se začít léčit s velkou únavou a vlastně tímhle imunitním problémem. Samozřejmě není to nějaký mustr, pokud jste zvyklí hodně vlastně s tím tělem hýbat, pak je to určitě na vašem zvážení. Vy nejlépe znáte to tělo, zase nedejte si vůbec s tou Lucí nic povídat, ale trošičku se orientujte na tu vnitřní moudrost, na to, jak vlastně to tělo to s vámi má. A mně se opravdu moc líbí myšlenka, že ne, že my bychom se měli postarat o tělo, ale to tělo by se mělo postarat o vás v tomhle světě. A to je prostě taková jako krásná věc, která se úplně tady nabízí říct a je to úžasné, když si to v té hlavě přehodíte. Jo? Že to tělo by se mělo starat o vás. A my jsme se zrovna včera dívali na YouTube na Marka Holečka, který byl v Himaláji a tam byl s takovým mladým panem doktorem, zubařem a bylo to hodně vtipný filmík o tom, jak vlastně dělali prvovýstup a právě tenhle človíček byl úplně nasáklý, ten mladěch, takovou tou mladistvou vervou a energií a on tam lítal po těch Himalájích a Mára vždycky šel do nějakého toho tábora a on mezi tím si vystoupil na nějaký vrcholy menší, prostě si tam doběh, vyběh si tam, no a pak ho to skolilo samozřejmě, protože prostě to přehnal, byl poprvé v Himalájích i s tou nadmořskou výškou, no a pak samozřejmě dostal obrovskou únavu a prostě asi týden tam ležel a nic nedělal a to tělo se zpamatovávalo z toho šoku, který vlastně nastal. Takže to poslouchání toho těla, hlavně v té mladistvé nerozvážnosti, kterou já si úplně pamatuju, jaké tréninky jsme si dávali, jak jsme brali třeba King Kong, protože třeba King Kong vám skutečně pomůže i na tom jaře, což je od Energy kapičky, abyste vlastně rozběhli to tělo. Je to taková ta yangová složka, maličko do mužského hormonu. My jsme to třeba jako mladí brali, aby jsme prostě mohli trénovat hodně lezecky, aby jsme nebyli tolik unavení. Je to prostě takový podpůrný bylinný extrakt, který napomáhá tomu, aby to tělo bylo schopno plně rozvinout ten svůj potenciál. Myslím si, že King Kong je zrovna jeden z dobrých docela takových života budičů, což mě napadá, že bych si ho dneska zrovna mohla dát, který rozproudí tu energii, nejde proti vám, protože některé ty třeba nápoje, které berete na energii, jako můj syn si občas lupne nějaký energeťák, tak vlastně oni vyčerpávají tu či, takže prostě pak vám to tělo dá na ten zadek, jo? Zatímco třeba ten King Kong pomáhá stabilizovat hladinu hormonů, pomáhá zlepšovat rekonvalescenci, pomáhá právě rozběhnout tu energii, což je něco maličko jiného, než vlastně ty energeťáky, které vám jenom prostě vybílí ten špajs té energie. Asi tak. Tak, co na jaře nedělat ještě? Takže jsme si řekli, že nějaký úplně brutál, silový a častý trénink taky tady úplně není dobrý. Řekli jsme si, že teda budeme hodně uvolňovat, budeme se do toho jara uvolňovat. A asi na snadě je tady to říct,
k té detoxikaci. Tělo na jaře přirozeně detoxikuje díky nárůstu vlastně činnosti jater. Ty játra máte mnoho bodů, máte i ode mě vlastně takového doktora žlučníka bod, který se doslova nachází pod ukazováčkem směrem k palci. Zase můžete se zpátky podívat na náš kanál, já jsem vám tam dala tři důležité body vlastně na dlaní, které mohou nám hodně pomoct s tou jarní energií. A moje maminka teď byla pozvaná v neděli na oběd a bylo jí těžko po jídle a já jsem jí říkala, mami, máš tady doktora žlučníka, maminka už nemá žlučník, tak si začala ten bod vlastně hezky akupresurně na něj tlačit. On je skutečně až vlastně u toho palce, doslova v takové jamce, kde se střetává linie palce a linie ukazováčku, ale to se podívejte, je tam skutečně velmi dobře to vysvětleno na jiném videu. No a samozřejmě se jí udělalo lépe a tak lépe, že stávala někdy ve 2 hodiny v noci, že má strašný hlad, takže tam vlastně, když nemá žlučník, se něco událo, co jí vlastně z toho velkého přejedení prostě posunulo až tady. Takže ty body mohou být zase velmi vítané. Ono se doporučuje přes zimu si třeba moxovat ty body dlouhověkosti, právě tím teplem působit třeba na ten bod pod kolenem, ale to rozvedeme až někdy jindy. A zase máme i ty body, prostě, které na jaře vám pomůžou právě s tou cirkulací energie v tom žlučníku a v těch játrech. Měli bychom vědět, že pokud vás tlačí ta krajina po žebří, kde máte ty játra, může to znamenat malinko zvětšená játra, která nestíhají detoxikaci, což já jsem viděla hodně často, pokud si lidé naprosto vědomně brali nějaká léčiva třeba na detoxikaci, tak hodně často prostě nezvládli to množství a doslova zahltili ty játra a ty potom maličko se zvětšily. Poznáte to tak, že vlastně byste si volně měli strčit prsty pod žebro lehce, tak půlku článku byste tam měli dát. Pokud to nejde, tak prostě máte zvětšená játra. Takže tolik vlastně k tomu jaru a k těm játrům a vlastně neměli byste detoxikovat ve chvíli, kdy to tělo je stažené. Tím celým jarem by měla procházet obrovská vlna lehu na klidový bod, obrovská vlna každodennosti, prostě vypořádat se s tím každodenním stresem nějakou relaxací. A co na tom jaře ještě obrovsky pomáhá, je radost z pohybu a taková to skákání, klepání, takový to jarní, co ty děti prostě přirozeně venku jako dělají, že běhají a skáčou a prostě klepou tím tělem vůči gravitaci a nebo pohyb s hudbou. A musím říct, že třeba mě hodně pomohlo, že si ráno pustím nějakou tu svoji oblíbenou muziku a vlastně když je třeba po meditaci, tak si takhle tělo pro ten den ještě naladím, že si právě nějakou tu muziku, ať je to nějaká sítáram, nebo Omata Kali, Omata Durgey a tak, prostě si začnu na to tělo trošičku tanečně prostě rozhýbávat pro ten tekutinový pohyb, což zase hodně pomůže pro odtok vlastně a rozhýbání té lymfy. Vy víte, že máme v kraniosakrální józe pumpování dechu života. Pumpování dechu života pomáhá s pumpováním de facto s rytmem mozkomíšního moku, ale také to pomáhá s rozprouděním právě těch lymfatických žláz. Takže i tohle můžete na jaře praktikovat pro lepší detoxikaci a skutečně nesnažte se nějakým produktem detoxikovat, pokud nejste uvolnění, pokud cítíte ve svém životě stres a cítíte se pod tlakem nebo cítíte nějakou úzkost, protože jste úzcí. To tělo by to nedalo, prostě by to neodneslo tam, kam je třeba, kam potřebujete. Tak, co se týká ještě třeba malých dětí, v tom březnu se nedoporučuje právě
kvůli nárůstu takové té silné energie, která na nás všechny klade takové zvýšené nároky třeba očkovat. Jo? Nechte to na ten květen, červen, kdy to tělo už je bezvadně rozběhnutý do té jarní energie, tam už prostě všechno jede a sílí a to tělo už je skutečně silné. Takže pozor na něco, co byste zásadně mohli poslat do toho těla, co by naopak vlastně tu energii jarní mohlo zablokovat doslova. Takže i takhle to může vlastně na tom jaře být. Přemýšlím ještě, co dodat, co bychom neměli třeba z těch potravin, tak tady už je na snadě nějaká klíčená semena si dávat a co vlastně by se nemělo dělat, je ještě v těch studených dnech to tělo ochlazovat nějakými energeticky studeně působícími potravinami. Takže já, když budu mluvit, co třeba banány otvírají vlastně díky draslíku hodně nám pórů a vlastně působí otevření toho těla. Takže já, kdybych teďka na jaře se šla koupat do studené vody, tak by mě bylo mnohem víc zima, kdybych si předtím třeba dala ten banán. Nedoporučuje se ještě úplně jogurtovat. Pokud tedy máte nějaký zánět, pak můžete zase přistoupit k tady těm potravinám právě proto, abyste se zánětu zbavili, abyste ho jaksi odvětrali, aby prostě se schladil ten zánět v tom těle. Takže zase je možné tyhle potraviny použít třeba jako léky. Co se týká ještě, jsem tady chtěla naznačit vlastně třeba meditace. Meditace, které byly vedeny, řekněme, na ten klid, hlavně v tom zimním období, tak tady by měly být vedeny na proudění. To znamená, že třeba jarní meditace jsou výborné si udělat na tělo. To znamená opečovat, udělat si nějakou tu královskou meditaci, že vlastně cokoliv se vám vejde do vědomí v té meditaci, tak vy to velmi laskavě opečujete svou pozorností, že si toho všimnete, že si třeba krásně řeknete, tak tělíčko, cítím, že bolí levé koleno, jestli potřebuješ se někam pohnout, povolit se, povol se, prostě mluvte se sebou, jo? Mějte tam ten vlastně vnitřní dialog. No a zase jsem se dostala k tomu, ne co nedělat, ale co dělat, ale měli bychom skutečně ještě si začít vytvářet velmi láskyplné pouto se sebou samými, s tímhle tělem a touhle myslí, protože to dosednutí si do těla je vlastně v tom jaře úplně takovou jednou z nejdůležitějších součástí toho, proč se protahujeme, no, aby všechno vlastně proudilo, aby jsme si dosedli do toho těla, aby jsme uvolnili kost křížovou, aby jsme se uzemnili. Protože ať chcete nebo nechcete, tak jsme taková jakoby kytka, která prostě její tam posíláno hodně té růstové či té energie směrované směrem nahoru a ta hodně potřebuje ukotvení vlastně v té zemi, v těch kořenech. Takže vidíte, že i to jaro je skutečně o takovém naladění se na uzemnění. To znamená stažení kosti křížové směrem dolů do toho, abyste se mohli uzemnit při té meditaci. To je prostě to gro, je to hodně, hodně potřeba a opečovat na jaře to tělo, které prostě je tou hlavní složkou toho pohybu. Jo? Prostě tím mentálem si můžete hýbat třeba v létě, ale teď je to hodně o tom těle a o tom propojení se právě s tím plným prouděním, které my potřebujeme, aby nečinilo ten zásek. Když jste unavení na jaře, znamená to, že ta energie neproudí, že prostě stagnuje doslova. Proto jakýmkoliv pohybem, co máte rádi, dělejte, co máte rádi. Mně někdy lidi říkají, no ale to bych musel dělat tamhle to, ono těch cviků a různých vlastně možností, co dělat, je obrovská škála. Já si pamatuju, když jsme kdysi dávno poslouchala Deepaka a Deepak říkal, no po obědě se jděte projít. A já jsem tehdy, že jo, chodila do práce, měla jsem na objednané klienty a teďka jsem si říkala, no ale já si to můžu tak udělat, že prostě se půjdu po obědě projít. A
Nechávala jsem si tam potom ty pauzy vlastně, protože jsem cítila, že tomu tělu to dělá prostě dobře po tom jídle se projít. Takže jsou různé možnosti, co můžete dělat, ale jsou to vždycky jenom vlastně ty vaše zvyky, protože tady asi je hodně důležité mluvit o zvycích a hodně dobré je na tom jaře se nechat inspirovat a měnit vědomě ty zvyky, tedy uvědomovat si, proč tohle dělám, funguje to, nebo co mi to přináší do toho těla, jak se cítí ta mysl, jaké mám pocity. Takže to je ten vědomý život, prostě pořád si uvědomovat, proč tohle dělám, jestli mě to nepoškozuje, jestli to do mého života přináší něco pozitivního, jestli je to dobře. A tady teďka vlastně ještě míním třeba i to, ráno si můžete klidně i rozzářit to srdce, což je takový krásný ranní rituál, kdy si vlastně na nějakém oltáříčku, protože my bychom měli uctívat energie, které nás přesahují, ať to jsou živlové podstaty, ať to jsou, řekněme, ať je to pokora před mistry, kteří šli před námi tou cestou jógy, tak vlastně rozsvítit si to světlo znamená rozsvítit si i to světlo v tom srdci, proto třeba takový krásný jarní rituál, který nemusí být pouze jarní, je rozsvítit si třeba tu svíčku a vlastně usmát se do toho srdce a uvědomit si to světlo v sobě a to, že můžete být prospěšní nejen sobě, ale i ostatním a že vlastně tam by měl směřovat ten život do té služby a to tělo by mělo prostě sloužit vám, protože to je zase jeho dharma, sloužit vám, aby vy jste s ním mohli vlastně dělat spoustu věcí a mít s ním nádherný lásky plný vztah. Takže třeba tenhle ranní rituál rozsvícení té svíčky mě hodně pomáhá zůstat velmi dobře naladěná. No a pokud vám prostě v průběhu dne někdo tu svíčku v tom srdci zhasne, že potkáte prostě nějaké to procento, řekněme, těch toxických lidí nebo obtížných lidí, no tak zase jdu a zapálím si tu svíčku a zvědomím si to srdce zpátky, že to tam nikam neodešlo, že to světlo tam prostě pořád trvá a tak třeba pro mě je to velmi dobrý rituál, který může být pro vás inspirací. Takže mějte se a smějte se na tom jaře a užijte si té jarní, lehké a krásně plynoucí energie.